Kurva, tam a nejdu. Dobrý den, slečno, teda matko. Vezmu si šperkovnicu a jděte do prdele, já jsem starý chmaták. Chugga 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 choo choo. Pane bože. Bereš nějaký drogy? Jsi světák, jak pneumatika. O, vláček. Miďošku, si tu ještě se mnou, kurva, vůbec? Jo, ty máš, co máš? Blechy, kurva, jestli chytnou tobě blechy, vole, tak tě nechám utratit. Jo, tady jsou počítadýlka, to jsem měl ve školce tady toto, já jsem se na tém učil počítat. A doteď jsem se to nenaučil. Jo, to je ohrádka. Co jsou nějaká zvěř v zoo, kurva? Ne, že mě tady znásilníš, ty teddybíre, pedobíre. Už mi šahá na koule. Už to začíná houstnout stát maška. Už to houste jak puding. Kávovar. Hajzl papír, tady sedete do umyvadel nebo co, kurva? A tady co si je? Jakási dírečka. Pojď se podívat, Meďošku. Strč tam šulina, třeba to otevřeš. Tajemná komnata už se otvírá, za chvilku vyletí bazilíšek a kůsne nás do prdele. Sovičky! Kde jsou do pičky? O, sova! Sova pálená! Vzali jsme si sovu. Nevím sice na co. Ano! Už to tam hnízdí. Už tam klade vajca. Promiňte, jsem trošku magor. Gumáky! No, dámy a páni, myslím, že tady bychom to mohli utípnout. Takže zdarec, sranec! Produkty vyrobené v České republice. Jak je kurva čtverka? 1, 2, 3. Neznám, 5, 6. Ano, dámy a páni, je tady partitura 6. A dneska jsme tady teda opět zpět. A v partituře 6. Asi jsme se zbudili z postele, jak se tak dívám, z naší pruhované postele. Pokud se mě ptáš, proč mám na hlavě tu duchnu, tak se mě neptej, protože já sám to nevím. Jdeme dál! Pavuk! No, miluješ mě, já tebe taky. Zítra jdeme na Facebook do vztahu. Haló? Je tam pribiňáček? Jak jsou pribiňáčka z té ledničky, nebo co to je? Dejte mě pribiňáčka. Jak jsou pribiňáka? No jsme skolili tady, no. Musím to zažrat. Dejte mi párek, pane, nebo co to máte za hajzla. Spadl vám kečup. Kečup vám upadl. Dejte mě najest. Díky špekáčku, tady máš bombu za to místo peněz. Drux. Jdeme na to. Už jsme v ráji. Už jsme v ráji hot dogu a lisohlávek, dámy a páni. Jo, Jigglypuff. Jigglypuff. Na to si dám píškotek. Co tady bude? Co tady na nás vybavne? Ty se tady opaluješ, ty hajzleš, jak jsi už pěkně opálený, ty už to víc nepotřebuješ. I am the scout here! Ty jsi jináčí scout. What? Kurva Hawkins! Máš vlajku. Super! Vydrž! Já se docela bojím. Já hodnej, nestřílej, nuta. I hear somebody breathing behind me. To znamená, že někdo je asi za náma. Tak se podíváme. Nikdo nikde. Hajzlové. Já se s vámi loučím a čus. Loučí se s tebou Petříček.